Tohle je poněkud neartisanovský artisan, já bych to netypoval, že to je artisan. Tak nějak se vymyká tomu tradičnímu artisanovskému stylu. Jmenuje se Arroyo, si řeknu s radostí španělsky. Tam moc záludností není. Použitá je ocel AR RPM 9. To je ta nová nerezovka, kterou artisan začal používat loni. Tuším, že to začalo na těch vodních hadech, nebo mořských hadech Sea Snake. A tady to pokračuje. Arroyo znamená prout. Má takový dynamický design. Krásná, široká, zahnutá čepel. Zvláštně tvarovaný flipper. Tady s tím výřezem. Aby se lépe brousilo. Ale ještě zajímavější je rukojeť. Je taková jemně přečnívající kostra. Přes velmi tenký střenky. To mám rád, kompaktní nůž. Ty střenky jsou tam v podstatě jenom jako potah neklouzavej a krycí, abyste to nedrželi za kov. Což by mi taky nevadilo, ale tohle řešení se mně taky líbí. Tím pádem, když je ta kostra takhle výrazná, tak je to vlastně frame lock, nikoliv liner lock. Ale to je jenom slovíčkaření. Ovládání je úplně stejný. Funkce je stejná. Pravda je, že ty frame locky mně připadají jako bytelnější než liner locky. A že tam ten jazyček je vlastně součást kostry celý. Že to liner lock tam může být jenom takový třeba, někdy se dělá takhle poloviční ten jazyček. Takže to bude lépe a déle fungovat u frameloku, se dá předpokládat. Moc pěkný kousek.